Dobrý den. Já bych se s váma chtěl podělit o naši zkušenost, když jsme se pokoušeli na Eduromu zbavit IPv4. Mám tím na mysli síť pro klienty, protože 6 je už na infrastruktuře asi měsíc podporovaná. Kolegové mi trošku vzali vítr z plachet, já jsem tam dlouho měl, že to nepodporujou. Takže to. Proč jsme to vlastně dělali? Důvody hlavní byly asi tak 3. Kolegové síťaři chtěli oddělit náš Edurom od zbytku naší sítě, chtěli odlehčit firewallu, no a samozřejmě chtěli jsme ušetřit. Prvotní myšlenka mého kolegy byla, že s IPv6 only nebudeme potřebovat firewall a ušetříme na NATu. On teda netušil ještě, že potřebujete něco jako je DNS 6.4 a NAT 6.4, ale i tak je to levnější než klasický NAT na nějakém firewallu. Ale přivedl mě za zajímavou myšlenku, jestli je dneska v těch sítích vůbec firewall potřeba pro klienty. Ono, důvod je ten, že skenování IPv6 rozsahu se říká, že je v podstatě nemožné. Ten lokální firewall je standardem, dneska už na prakticky všech počítačích, a ty IP adresy těch klientů šestkové se velice často mění. Takže to zkusíme, uvidíme, jak to dopadne. A my už takhle fungujeme rok a na žádné velké problémy jsme nenarazili. Je pravda, že jsem trošku spoléhal na síť na obranu Fenix od Cessnetu a ta zatím nás na žádné problémy neupozorňuje. Samozřejmě, že filtrujeme na Eduromu nebezpečné porty, jako je SMTP a Samba a tak dál. No a ta cena, samozřejmě použijeme Linuxový server, který nám bude dělat NAT 6.4, protože je to mnohem levnější řešení než jakékoliv profesionální třeba Cisco z ASRK anebo jejich firewall Firepower. Tak, a jak jsem postupoval? Zapojil jsem si servery zhruba podle toho schématu, které vidíte na té levé straně. Ten router, který je routuje, tak to je Cisco VSSko, které je na 2 lokalitách. Ono to má jednu velkou výhodu, později o ní ještě budu mluvit. Ty servery mám 2, aby bylo nějaké HAčko, a jako OSko jsem tam zvolil Debian 11, později jsem dělal upgrade na 12. Ty servery jsou zapojené jedním kabelem, bond beru jako jeden kabel, z toho důvodu, aby mi veškerý trafik nešel skrz ty servery, ale jenom ten, který potřebuju překládat. A tím, že je to VSSko, ty servery jsou každý v jiné budově, tak on těch víc kabelů vlastně nemá ani smysl. Jo? Co budeme potřebovat k tomu zprovoznění? V první řadě NAT 6.4. Já jsem zvolil YOL, protože se ukázalo, že je to v podstatě jediný použitelný démon, který tohleto je schopen dělat. Rozhodně nejsem fanda nějaké kompilace, prostě provozování na ostrém serveru nějakých kompilovaných věcí na koleně. Ne, to ne. Tenhle ten YOL je super, protože je to jako balíček v Debianu. Je to sice kernelový modul, který se při instalaci sám kompiluje, ale mají to tak dobře dělané, že přežije i upgrade. Automatický upgrade bez problému. Zkoušel jsem. Super. Jo. Je tam ještě třeba balíčková Taiga, ještě se taky o ní budu zmiňovat, ale Taiga si myslím, že je beznadějně zastaralá, protože závisí na IP tables a to už jako asi ne. Takže rozhodně YOL, i když v Debianu 11 si měl YOL chybu v HAčku, ale ve 12 už to opravili. Dále potřebujeme nějaký DNS 6.4 server, já jsem použil Bind, prostě protože ho znám, používám. Ano, pan kolega má raději knot. A ve 12 se nám objevila nově jako DHCP server KEA. Je to úplně nová věc, která nám nahrazuje skončené ISC DHCP. Je pěkná, konfiguruje si je v JSONu, takže už tak pěkná není. Ale funguje, a to je super, ona u ní funguje už konečně i HAčko na 6, jo? Takže funguje perfektně. Ale je teda dost jiná, jo? Ale jsem s ní spokojený.
Ale ono stejně v praxi potřebujete jak to DHCPko, tak musíte udělat autokonfiguraci, protože ten EduROM musí podporovat co největší škálu klientů bez větších problémů. Jo, narazil jsem i na nějaký Linuxový distribuce, který mě bez autokonfigurace DHCPka vůbec nefungovaly, jo, přestože by je měli umět jedno nebo druhé. Tak a my se posuneme dál dovnitř těch serverů. Takhle to v tom serveru zhruba vypadá. Základem toho serveru je, kromě toho YOLu, Keep Alive Daemon, který je nastavený v módu virtuální adresy a se svojí vlastní virtuální MAC adresou. Je to z toho důvodu, aby při přechodu mezi primárním a záložním serverem nedocházelo k prodlevám při promazání tabulky sousedů. Takže je to kvůli rychlejší redundanci. Jako DHCP je tam také já. Ta mě trošku pozlobila, protože ona na 6C neposlouchá na interfejsu, který nemá IP adresu, což je přesně problém toho VRDP. Ten záložní server nemá IP adresu na tom interfejsu. Takže nakonec jsem musel použít skript, který mě ji při přechodu rekonfiguroval, přepsal IP adresy, restartoval a fungovala dobře. Ale chvilku jsem se s tím jako pohrál. Za zajímavost tam stojí ještě pomocný démon Contract D, který používám k logování překladů v tom YOLu, protože my musíme ze zákona držet záznamy o tom, kdo jakou veřejnou IP adresu používal. Takže tenhle ten Contract démon vlastně dělá takový výcuc z té překladové tabulky a posílá to do syslogu. Je nakonfigurovaný v statistickém módu. Je to sice jako poměrně úsporná záležitost a stejně, ale loguje to jak ďábel. Tenhle ten kontrakt démon, já jsem ho potom použil i pro klasický NAT. Dá se tam použít. No, protože párování přidělené IPv6 adresy s MAC adresou je pořád problém. Nenašel jsem ještě řešení, které by to nějak elegantně dělalo, takže používám to, co jsem kdysi si napsal sám. Čtu z routeru tabulku sousedů a z ní vlastně jednou za hodinu si zaloguju to spárování. Funguje to perfektně, funguje to i na Macách, kteří mají anonymizaci, to znamená, že pro každou síť mají vlastní MAC adresu, která se jim mění. Nenašli jsme za léta žádný problém. No a DNS64, tam nesmíme zapomenout na záznam kvůli tomu, aby se nám spouštěl CLAT. Tak a tohle konfiguraci jako takovou tu jsem nedával, protože to by bylo až moc, ale k našemu testování. Tady jsou ikonky aplikací, které jsme s kolegy zkoušeli a dole pod tím je takový bar. Ten naznačuje, že to, co je vlevo, je zelené, to funguje, to, co je vpravo, to je červené, to nefunguje. Takže Steam, Spotify, bez problémů, FaceTime a další videoslužby Teamsy fungují, i když mě překvapuje, že potřebují nad 6.4. Pořád nejsou nativní. Vůbec. Jo? Vzpomněl jsem si na kolegu, který tady dělal před časem analýzu videoklientů a moc jsme se zatím neposunuli. Tak, na druhý trošku přeskočím tady na tu druhou stranu. Tam jsou herní konzole. Tam je to obrovská bída, protože konzole v podstatě, možná ty poslední typy mají, ale obecně nemají podporu IPv6. Ale oni ty konzole, co jsme zkoušeli, a nebyla to jedna, bylo jich asi 10 různých typů, neměli ani podporu 802.1x nebo VPA Enterprise. To znamená, že takovou konzoli na kolejích do internetu vůbec nepřipojíte do EduROMu. Jo? My jsme to řešili prostě nějakým zaznamenáním MAC adresy a tak dále, jako je to problém. Takže na IPv6 only síti konzole prostě chodit nebudou. Tady by nám trošku pomohlo, jestli znáte DHCP IPv6 mostly. Byla tady o tom už řeč, nebyla dneska? Minule. Jenom v rychlosti řeknu, klient se dobrovolně vzdá IPv4 adresy. Jo? Jako vypadá to hrozně super, ale já jsem se chtěl té čtyřky úplně zbavit, takže jsem nechtěl mít, já nevím, YOL a plus ještě paralelní infrastrukturu, kde budu ty konzole prostě řešit. Takže dokonce jsme plánovali, že pro tyhle ty případy zřídíme ještě samostatnou síť a tak dál, ale naštěstí na to nedošlo, jak se dozvíte potom dál u VPNek.
No a teď se vrátím trošku k prostředku. Tam byly videoslužby, jako je Voyo, Amazon Prime, HBO, e-vysílání. Něco z toho chodilo, něco ne. A něco méně. Třeba i vysílání to byl velký problém. A on se o tom tady zmiňoval kolega Caletka v lednu na CSNOGu, kde tohle řešili. A oni tyhle ty videoslužby potřebují mít zahašovanou vlastně svoji veřejnou IP adresu a do celé té služby se hlásit touhletou adresou. Takže ta služba se většinou se skládá z několika různých domén, z několika různých serverů. A když vy na jeden z těch serverů přistoupíte jinou adresou, celé vám to zaříznou, protože si myslí, že jste podvodník. V Yolu je na to řešení nějaký parametr F-argument, jo, který by měl vylepšit hashování a měl by tomu klientovi vlastně tu IP adresu držet stejnou po celém dobu spojení. Já jsem se k tomu ale už nedostal, k tomuhle tomu testování toho F-argumentu, protože nám do toho vpadly VPNky a ty to celé zabily. Úplně. Tady na obrázku jsem udělal takové jednoduché schéma, aby jsme měli trošku představu. Je to z Linuxu, proto ResolveConf, jo, protože na Linuxu se to dobře diagnostikuje. Tady máte obyčejný počítač s ethernetovou síťovkou, ResolveConf máte DNS64 server, chodíte třeba na YouTube, chodíte napřímo, protože ten chodí na 6C, CHMIčko nebo Česká televize, ty 6 nepoužívají, takže jedou skrz na 64. Všechno chodí, všechno super. Jo? Ale co se stane, když do toho připojíme VPNku? Ta VPNka je IPv4 only. Jo? Ta VPNka se klidně může připojit skrz ten NAT64 server. Není to vůbec žádný problém, funguje to perfektně. Jo? Ale co se stane? Vytvoří nám tady svůj tunel interface a do něj nám vrazí default routu 4. Dobrý. Pak nám na první místo v ResolveConfu hodí svůj DNS server. Ale ten DNS server není DNS64. Jo? Takže pokud je to takhle nakonfigurované, tak v podstatě všechno chodí. Jo, bez problémů, protože to, co předtím chodilo přes NAT64, vám chodí tou VPNkou. Jenomže to se jako správcům VPNek moc nelíbí, aby jim kompletně celý provoz chodil skrz tu VPNku. Takže se to řeší pomocí split tunelu, který mimo jiné i zachovává lokální připojení, třeba na síťové disky. A jde o to, že v tu chvíli, když je to split tunel, tak nám zmizí ta defaultní routa na ten tunelový interface. A tím pádem strašně záleží na tom, co jak nám bude vracet to VPNkové DNSko. Už jsem viděl i případ, kdy mi to odmítalo vrátit 6 adresy. Prostě 6 servery mi to nevracelo, jenom 4. Tím pádem v podstatě všechno na 6 bylo nedostupné a fungovalo jenom to, co bylo v té VPNce. Když teda ten server ty 6 vrací, jo, tak vám chodí 6 síť, protože ta chodí napřímo, chodí vám věci ve VPNce, ale to, co je mezi, jako je třeba ta Česká televize nebo ten CHMIčko, tak prostě nechodí. Protože tam není ta routa, ten počítač neví, kam ty stránky poslat krym interfejsem a tím pádem konec. Tady by nám nepomohlo ani to DHCP IPv6 mostly, protože u VPN se DHCP nepoužívá. Ono sám si se jde nakonfigurovat, ale je to taková vohnutá pseru varianta. Jo? To DHCP se vlastně používá jenom, když konfigurujete ten interface. Ta konfigurace už je hotová, on už do toho nešahá. Jo? Takže to je prostě principiální problém. Existuje tady na to v podstatě jediné řešení a to se jmenuje CLAT. Protože ten CLAT si na sebe stáhne tu defaultu a opět začnou fungovat všechny ty 4 servery, které nemají 6 záznamy. Super. Jenomže ten CLAT funguje dobře jenom na MacOSu. Windowsy ty ho mají jenom na mobilních interfejsech. I když jsme to s kolegou testovali, tak se mu to omylem asi po 15 minut pustilo i na LANovém interfejsu, jo, jak to Windowsy umějí. Jako koukal se na to jak blázen, ale už se mu to pak nepodařilo zopakovat. Jo. Takže to ale Windowsy prej ten CLAT na těch ostatních interfejsech už budou mít taky.
No a co se týče Linuxu, tak tam jako je sice Cloud Daemon, ale ten je zase navázaný na Taigu, takže to je tam, kde jsme byli. Taiga podle mě už beznadějně zastarala díky svým IP tables. Jo, dokud Linux nebude mít nějaký CLAD daemon typu Maca v rámci network manageru, tak prostě máme smůlu. Ještě bychom mohli teoreticky udělat to, že bychom ošetřili to DNSko, aby se nám začalo chovat jako DNS 6.4. Pak by nám to taky chodilo. No ale, že jo, abyste nechávali, jsme na Eduromu a kontaktujte správce z jejich organizací, pusťte nám tady jako DNS 6.4 a ještě nám tam dávejte tenhle ten prefix, protože my ho zrovna používáme pro ty šestkový překlady. Jo. Takže to asi ne. Takže v podstatě zůstává nám jediné ten CLAT. A do té doby se na toho Eduromu v té klientské části nezbavíme. Jo? My jsme z toho důvodu museli v podstatě zůstat dál u dual stacku. Ten funguje a mám tady k tomu takové čtyři zajímavé poznámky. To zapojení těch serverů zůstalo stejné jako u toho YOLu. Jediný rozdíl je, že teda ten router mi dělá ještě policy routing, aby tu překládanou čtyřku posílal do těch serverů a ta šestka chodila napřímo dál. Ono se stejně jedná už pomalu o většinu provozu. Jo? Víceméně kopírujeme to, co říká Google, těch 50, něco přes 50%, takže proto jsem to zvolil i tímhle způsobem. No a namísto teda toho, ti servery nedělají NAT 6.4, ale obyčejný NAT, zapojení zůstalo stejné, včetně toho kontrakt démonu a DHCPko dělá i DHCP 4. No a DNSko tam zůstalo jako rekurzivní resolver a tam mám ještě jednu takovou zajímavost, k tomu se dostanu za chviličku. Když to kolegové přepojovali, tak se nám stala taková vtipná věc, že nebyli tak dobře znalí IPv6 a nechali tam připojený starý router. Ten jim samozřejmě propagoval svůj vlastní router advertisement. Takže když jsme to celé rozchodili, začalo nám to běhat asi 30 vteřin, pak přišel router advertisement a data šly do černé díry. Takže pozor na to, může se vám to stát, je to asi velice běžný problém. My používáme Cisco L3 switche jako ty routery řady 9000 a tam jsem narazil na zajímavou věc, kterou jsem se dřív nesetkal. Dokud jste jim manuálně nevyplnili local linkovou adresu, tak neposílali router advertisement. Jo, oni si ji sice vzali samotnou, ale prostě dokud nebyla manuálně nastavena, tak to nechodilo. Předchozí typy to nedělali. To je novinka teďka u této platformy. Nevím prostě, proč to dělají. A teďka, proč jsem mluvil o tom DNSku? Zjistil jsem, že když si použijete rekurzivní resolver, svůj vlastní, ještě před překladačem, tak si ušetříte 50% natových zdrojů. Koukal jsem na to jak blázen. Ono to není moc dat, protože ty DNSka nejsou velký, ale je to hrozně moc paketů. Vemte si libovolný webový server, koukněte se, na kolik různých domén chodí, to budou možná 20-30. Jo, a všechno tohle to musí prolézt ten překladač a musí se ten DNS dotaz prostě přeložit. Takže proto je tohle to lepší. A proč to dělá? Schválně si to, když tak někdy vyzkoušejte, jestli to bude mít chvilku, ale říkám, nejlíp se to diagnostikuje na Linuxu pomocí TCP dumpu třeba. Jde totiž o to, že ta čtyřka se ve všech systémech konfiguruje jako první. To znamená, ona se jako první dostane do toho resolve konfu. A tím pádem je to preferovaný DNS server, na tu šestku už se nedostane a všechny DNS dotazy chodí na čtyřce. Jo? Když jsem právě ten lab dělal, tak jsem na to taky koukal jak blázen. Říkal jsem si, proč mi to furt jako DNS dotazy chodí jenom na čtyřce, než jsem prostě na tohleto přišel. Takže rekurzivní resolver ještě před překladačem. A poslední věc, protože jsem používám NoFTables na ty překlady, tak stejně jako u YOLu jsem narazil na ten problém, aby ten klient měl co nejdéle tu jednu veřejnou IP adresu. A tam se to dělá pomocí parametrů toho překladu tadyhle random persistent. Jo? To jsou jenom takové zajímavosti, na které jsem ještě přišel dodatečně, když jsme prostě ten dual stack uváděli s těma serverama do provozu. A to bylo všechno. Já vám děkuji za pozornost a můžeme jít na případné dotazy. Díky moc krát. Máme tady nějaký komentáře. Ještě se ptám zase nejdřív, dám prostor tady lidem v sále, jestli chce se někdo zeptat na mikrofon. Tady dole je.
Martin Huněk, není to spíš dotaz, ale jenom upřesnění u těch Cisco 9000, tak si potřeba tam dát IPv6 enable. To vytvoří linkovou adresu na tom a pak by to mělo fungovat. Vytvoří a neposílá. No, posílat by to mělo. Ano? Nám to posílalo, myslím. Mělo, neposílá. Jo. Opravdu, dokavať tam, máte, ty linkové adresy jsou tam totiž dvě. Když tak se potom nějak zkontaktujeme, jestli chcete, já vám pošlu, nebo vám to můžu ukázat, jestli se dostanu odsáď na ty switche, abych vám ukázal tu konfiguraci. Jo. Jo. Mě to tak strašně překvapilo, že jsem si říkal, že to do té přednášky dám. Jo, fakt díky. Jsem se s tím nesetkal. Díky, máme tady poznámku od... Pardon? Dobře, máme tady poznámku od Ladislava Růžičky, že Xbox One a X mají podporu na IPv6, na dualstech síti využívají IPv6 konektivitu, ale na IPv6 on to neskoušel, takže to v podstatě není dotaz, ale dobře, tak jsme to My jsme to zkoušeli asi před rokem na... Jo, funguje. Funguje to. My jsme to zkoušeli asi před rokem a ono mezi tím už prostě vylezly některé nové věci. Kolega tam zkoušel teda pravda i starší Xboxy a PlayStationy. Tyhle ty Ivany jsou, myslím, snad úplně nějak poslední. Loni, předloni vyjete? Netuším. Jo, vím, že je to hodně nová věc, no. Tak ještě tady máme provozní doporučení od Tux et SH. Vyčítání JBR tabulky pro párování MAC adresy nespolehlivé, náročné na CPU, pokud to umožňuje bezdrátový systém, použijte Radius Accounting. Je to náročný pro to CPUčko toho routeru, to určitě, ale je to spolehlivý. Já už to provozuju no, opravdu hodně dlouho a my to neprovozujeme. Prosím vás, Eduroam není jenom wireless síť, Eduroam je i drátová síť. Jasně, dobře. Já mám tady ještě pár komentářů. Vy jste tady říkal o Tajze, že závisí na IP tables. Já myslím, že to máte nějak, to je nějaký omyl. Tajga je user spaceová, je velmi zastaralá, velmi nevýkonná, jednovláknová, asi, ale je to user space, to znamená, stačí tomu tuntup interface, nepotřebuje to žádný zásah do jádra, ale rozhodně bych to nedoporučoval na nějakou produkční síť. No, to ne. Mimochodem, pokud byste chtěl něco user spaceového, co je jako aktuálnější, tak doporučuji, před 2 lety jsme tady měli jistého Vítala Budu, který naprogramoval ve svých 16 letech nebo kolika vlastně user spaceový překlad, který se jmenuje Tundra. A vlastně funguje podobně, ale lépe. Pak jsem chtěl ještě... Ano, vzpomínám si na pana kolegu, myslel jsem na něj celou dobu, ale nebyl v balíku, takže jsem do toho nešel. Jo, pak jsem měl ještě poznámku. Vy jste tam říkal, že tam používáte kontrakty na sledování těch mapování, ale pokud jen tak Joule dokážete vlastně tu logování těch BIB relací přímo dělat sám, jako, takže vlastně proč to děláte? Ono mě to nechodilo. No já jsem to nastavil a ten Joel to prostě nedělal. Možná, že jako třeba v novějších verzích už to začalo fungovat, ale já jsem právě hledal řešení, právě protože jsem říkal, ano, budu to logovat tímhle způsobem, ale on prostě mlčel. Stejně jako mu nechodilo to HAčko, jo, kdy prostě on mi posílal pakety, ale ta druhá strana je nečetla. Takže stejným způsobem prostě tohle to nechodilo, proto jsem hledal jakoukoliv alternativu. Dobře, ještě zeptám, jestli tady ještě nějaký dotaz, protože jestli ne, tak mám ještě jeden. Dobře, tak já se zeptám ještě poslední dotaz, který mě zaujal, protože vy jste říkal, že vlastně ta IPv6 only síť nebyla použitelná kvůli těm VPNkám mimo jiné, že jste teda přešli na dual stack. My jsme u něj v podstatě zůstali. A teď mě napadá, když už jste tam měl rozchozený ten NAT 64 a teď jste tam přidal ten dual stack, přidal jste tam IPv4, není to vyloženě ten případ, kde to vyloženě volá potom rozchodit to v režimu IPv6 mostly? Přemýšlel jsem o tom, ale vy jste měl moc pěkný článek na Rootu před půl rokem. Možná je to dávno. No, je to před časem, taky jsem ho studoval, koukal jsem na to, ale ta podpora toho nebyla úplně jako ještě dobře jakoby rozšířená. Jo, takže já jsem nechtěl vlastně dělat IPv6 síť plus k tomu ještě nad. Já jsem se chtěl ty čtyřky prostě úplně zbavit. Jo, ano, bylo by to na to ideální, ale trošku mě odradilo to, že musím stejně řešit tu čtyřku, tak ten dual stack mě přišel z hlediska sítě mnohem jednodušší. Jo? Protože mám jenom jeden překladač, který mě to řeší a nemusím navíc řešit ten YOL. Jasně, já mám jenom, když tak řeknu, čísla tady z té sítě, ale
teď vás taky vítám k tomu, můžete si vyzkoušet, jak funguje IPv6 mostly síť tady na té akci. Máme tady připojených 46 lidí na Wi-Fi a z toho 41 je v režimu IPv6 only. Pěkný. To znamená, všechny ty mobily tady a jsou prostě v IPv6 only. No, s mobilami bylo nejméně problémů, ty jsou na to nejlíp připraveny. Jo. Tak jo, tak to byly všechny moje komentáře a otázky a já vám moc děkuju a děkuju, že jste dorazil a děkuju za přednášku.